Ježišmarja, jsou tady jestli otravní filmaři. Co chcete tentokrát? Se na vás asi podívám zblízka. No. A to teď, veď? Ty žvejkačka, pražská. Myslím, že nemáš holuby. Cenzura. Ukaž ty. Cenzura. Ukaž ten holubník. Tak nám něco řekněte vy o sobě. Ne. Teď nám řekněte něco vy o sobě. Co? Jsem gay? Nevypadáte na tohle. No? To dalšího. Nevím to, tak se mě... Mhm. Hej. Promiňte, mě trošku sjela kamera níž. Máte přítele? Nebo přítelkyně? Přítele? Přítele? Přítelkyně nic? Když vidím s jedním pohlavím, tak nemůžu vidět s druhým pohlavím. A to nikdy není dáno. Je u mě v pravidlech. A můžu si ty pravidla někdy přečíst? No, tak nám ho popište. Máte ho ráda? Nebo milujete ho? Oboje dvoje. Oboje dvoje? Počkejte, ale to nejde. Jde. Nejde? Ne. Nemůžete ho mít ráda a zároveň ho milovat. Jde. Oboje dvoje jde. Když ho milujete, tak ho milujete, když ho máte ráda, tak to je jako kamaráda. No. Ho strašně moc ráda. Takže ho nemilujete. Miluju. Jo, miluju. A kde se zrovna váš přítel nachází? No, dobrý den, to jsem já. Víte o tom, že máte krásný úsměv? Teď zrovna teda ne, no, ale teď jo, už je to lepší, ano. Kecka moje. Tak jdeme. Já tebe vidím. A teď neobtěžujte, jdeme souložit.